Je to dobrý? Jo. Vajíčková je. To je tak divočí, jo, ta zmrzlina. Jsi to volizla, jo? Ježišmarja. Je to dobrota? Dáme to dědovi. Je to sranda. Jo. Tu jsou tři. Je to dobrota? Jo. Jo. Ano. Táta posiluje. Dej se. Jo, můžeš. Nádech. Jo, o 3 cm to zvedla. Běž houpat, děde. Děde, běž houpat. Drž se, Nikolko. Nikolko, chyť se pevně. Pevně se drž. Drž se. Nech. Michal, nech si taky Houpe se. Neskladnej. Chceš pomoct? Já musím jít s tebou. No, tak, počkej na mě. Počkej, no. No, jedem. Ještě aby nespadla na nos. Evi, ale frajeři. Ty jo, ty se houpeš. Ty ho no jo. A teď to zkus, abys mohl ocenit ještě. Kukuk. A vylez, Nikolko. Kam mám otočit, Nikolku? Jdem nahoru, ne? Opice vylezly. Ježi, a kam ten malý opičák? Zachraň toho opičáka. Myslím, že jo. Co? Tak pojď ty dej. A to jsem relativně větší než ty. To jo, 3 ruce. Pápa. Taky budeš točit? Pojď. Paráda, pojď. Tak hoď kamínek a jdem, pojď. Hoď. Máš velkou? Tak hoď. Ne, to musí jít po zemoru. Mám krátko.